Dobrý večer, milí diváci. Vítám vás všechny u dalšího pravidelného losování Sportky. V neděli se vám velmi dařilo a tak vám přeji, aby tomu tak bylo i dnes. Víte, kde najdete více než 15,5 tisíce sportovních klubů, kam můžete přihlásit své děti? Veškeré informace nabízí portál Sport v okolí CZ, na kterém spolupracuje Sazka spolu s Českým olympijským výborem. A na stránkách toho najdete mnohem víc. OCR neboli překážkové závody jsou jednou z tisícovek možností, které vašim dětem i vám nabízí nejobsáhlejší databáze sportovních klubů a akcí u nás. Tu najdete na adrese sportfokolí.cz, kde můžete pohodlně vyhledávat podle místa bydliště i dalších kritérií. OCR závody jsou závody překážkový. Je to kombinace běhu a překážek na trase toho běhu. Děti cvičí vlastně všechno. Cvičí na sílu, na mršnost, na rychlost a ty děti, které takto jsou připravené, tak si pak v pozdějším věku, když se rozhodnou dělat jakýkoliv sport, tak většinou mají tak skvělou přípravu, že v něm budou dobré. Na OCR-ku mě baví, že to není jenom běh, ale že tam jsou i překážky a silové disciplíny. Sport je pro děti důležitý, hýbou se, mají lepší imunitu, lépe se začleňují do života. I když na OCR závod vyrazí dítě, který vůbec nemá žádnou průpravu, není šikovný nebo prostě je nemotorný, tak si ten závod strašně užije, protože ti pořadatelé, pokud jsou dobří, tak ho nenechají ten závod nedokončit. Oni mu pomohou na ty překážce, pomohou mu ty překážky překonat a on se do toho cíle dostane, je šťastný, že to dokázal a je úplně jedno, jak dlouho mu to trvalo. Teď už můžeme zahájit dnešní losování. V Super Jackpotu máme úžasných 100 milionů 800 tisíc korun. V neděli se nám urodili hned 3 milionáři během jediného losování. Uvidíme, jak to bude dnes, 13. dubna. 46. 2. 18, 19, dále losujeme číslo 26, 14 a dodatkovým číslem je 6. Navážeme druhým tahem. I v něm promícháme všech 49 míčků v osudí. Vše za přítomnosti notáře a losujeme 7 čísel. 13, 31, 38, 33, 48, někoho potěší číslo 40 a ještě doplníme dodatkové číslo 5. A nesmí chybět šance. Tentokrát čekáme na výherní 6-místné číslo. 235 151. Středeční losování je téměř ve finále, ale ne ještě úplně, protože před námi je pohled na tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu nikdo z vás vyhrává přes 590 tisíc korun. Myslím, že hodně sympatická částka. Ve druhém tahu opět stejná výhra přes 590 tisíc. Dnes tedy milionáře nemáme, ale pokud s námi budete hrát příště a vsadíte si plný tiket i se šancí, čeká vás možná tento super jackpot. 104 milionů 400 tisíc.